Čau, vítám vás u první AT Show v roce 2017. Sice máme teprve 11. ledna, ale už od začátku roku se to událo celkem dost. Jako třeba kauza Černoch v Lidlu. Sice to v dnešním videu nechci nějak extra rozpitvávat, ale sakra, jak sakra některým lidem můžou vetit černoši? Třeba já osobně jsem si vždycky přál mít nějakýho černýho kamaráda, nebo třeba kdybych nebyl gadžo, tak by si strašně přál být černoch. Protože jak všichni víme, černoši mají celkem půlmetrový... No, nebudeme to radši zbytečně natahovat. Myslím si, že už je to velký dost. Necháme anakondy anakondama a v dnešním videu se ještě jednou budeme věnovat roku 2016. Na začátku roku 2016 jsem vydal video s názvem Instagram Story. Chápete? Byl jsem nadčasovej. Používal jsem pojem Instagram Story o více jak půl roku dřív než samotný Instagram. Okej, říkal jsem si, že už nebudu trapnej. No a v tom videu jsem si přál. Zkrátka chci docílit toho, že až za rok budu točit nějaký takovýhle video, tak vám můj příběh roku 2016 nebudu muset vyprávět pomocí fotek z Instagramu, ale se střihem z videí z celého letošního roku. Tak pojďme na loňský rok ve stručnosti zazpomínat. Rok 2016 bych popsal slovy jako velký experiment. Vyzkoušel jsem si celkem dost stylů videí, od daily vlogu až třeba po dokumenty. A bacha. Teď přijde chvástání. Natočil jsem za loňský rok 126 videí. A ačkoliv jsem neustále slýchal, že nemám sledovanost takovou, jakou jsem kdysi mýval, tak opak je pravdou. A moje videa byla přehrána celkem 16,5 milionkrát. Což z roku 2016 dělá můj nejsledovanější rok za celou éru, co tvořím videa. Ok, ale absolutně nemá cenu tady řešit čísla. A uvňukaně brečen nad tím, že moje hovna mají daleko méně views, než hovna někoho jinýho. Pojďme se radši podívat, co jsem v roce 2016 dělal. Leden jsem začal hezky v depresích. A tak jsem natočil motivační video nejen pro vás, ale taky hlavně pro sebe. Ale no tak, Marťas, přece nemá cenu se trápit kvůli nějakým holkám. To si třeba radši rozbij nějaký mobil. Ok, nemyslel jsem to třeba úplně doslova, ale... Okay. Dále jsem udělal video o vztahovém a citovém zneužívání, no a pak na odlehčení jsem si pohrál s ptákem. V únoru jsem natočil video, kde jsem vám řekl, jak přistupuju k tvorbě. A taky jsem natočil video, ve kterém jsem říkal, jak vy určitě byste k mý tvorbě přistupovat neměli. Jinými slovy, neřešte se, jinak se budete řezat ještě víc a pak umřete. A to dokáže trošku zkazit den. Po slabším únoru jsem to chtěl zase pořádně rozjet. A tak jsem z ničeho nic začal tvořit daily vlogy. No, musím uznat, že na tohleto období rád vzpomínám, protože větší píčovinu jsem fakt udělat nemohl, ale k tomu se ještě dostanu. Zdokumentoval jsem tak moje cestování po České republice. Setkal se s celebritami, Petrem Lexou, Shopaholic Nicole, nebo třeba s Míšou z Míšových šíleností. CineTube, Geekcamp, nebo třeba splnění mého obrovského snu zaspívat si Míšu v Minecraft song s ním na pódiu. Wow. Navštívil jsem rádio, Pornhub nebo 4Bikes, kde přes mě skákal cyklotriálový profík Vlasta Čiháček. Nářez. Celý měsíc mi splývá do jedné velké jízdy, kterou mi potom teda narušily jistý životní komplikace. Zjistil jsem totiž, že se budu muset stěhovat. Ale bohužel, neviděl jsem kam a asi, že se stanu bezdomovcem. Paráda. A do toho ještě jsem se nešťastně zamiloval. Opět. Asi jsem možná puberťák, ale to, že možná skončím na ulici, mě nechávalo celkem chladným. Za to s těma ženskýma, jo, to jsem měl fakt problém. No, takže daily vlogy přestaly být denně a v dubnu jsem se zapojil do projektu na pomoc nemocným ALS. Za to květen, ten byl o dost zajímavější. Natočil jsem Snayfakem a AKV film o pražské sapě. Vydal jsem svůj krátký film, který byl o vyrovnávání se z rozchody. Protože o tom třeba zrovna já něco málo vím. Ach jo, já jsem teda marňouš. No a také byla dokončena charitativní kampaň na pomoc nemocným ALS, ve které jsme vybrali více než 1 milion korun. A pak, že youtubeři jsou jenom banda kreténů, která akorát ždímá lidi ke svému vlastnímu obohacení. Ne, my jsme to, ale i mnohem víc. V červnu jsem hodně jezdil po akcích. Moderoval a vystupoval jsem snad po celé České republice a v Bratislavě. Oslavil jsem také 6 let na YouTube. Sakra!
Já tady na tom YouTube smrdím už fakt hodně dlouho. A odstěhoval jsem se z bytu, kterému jsem jeden rok říkal domov. Na začátku července jsem vydal video, kde jsem vám ukazoval, jak jsem se projel s Michalem Indy do Koupilem na roadracingovém okruhu v Hořicích. No a pak jsem nevydal už vůbec nic. Protože jsme se s dalšími YouTubery, Realgeekem a Fakíry, vydali prozkoumat černobylskou zónu. K AT Show jsem se vrátil až v srpnu, společně i s novou grafikou. Také jsem se nastěhoval do nového domova, který jsem začal postupně zařizovat. No a nastalo září. Září bylo pak především o vydávání dokumentárního projektu Expedice Černobyl. Což podle mě, ale hlavně i podle spousty z vás, byl ten úplně nejlepší projekt, který jsem v roce 2016 vydal. Díky moc. Protože tímhletím jste mi jasně ukázali, že se vám to líbí a tudíž má cenu se pouštět do nějakých takovýhlech větších projektů. Jo. Tak to jsem zvědavý, co v tomhletom roce vytvořím. V říjnu jsem si pak sáhl na hranice mých fyzických možností během projektu A ty se hejbe. Plnil jsem totiž 4 fyzické výzvy od Huawei, na které mě poctivě připravovala Hanka Kinichová. Ušel jsem více jak 40 000 kroků za den, klikoval jsem jak dement, doslova jsem se vydrápal na zamrzlou sněžku a udělal si takovej malinkatej výlet na kole z Plzně do Prahy. Lidi, životní rada. Pokud nejezdíte na kole, rozhodně si nedělejte výlet na kole z Plzně do Prahy. Vím, o čem mluvím a váš zadek vám poděkuje. Díky. Nemáš zač. V listopadu jsem se pak pokusil neúspěšně vrátit k daily vlogům. Ne. Nějak mě to prostě rychle pustilo. Ale vyšla kniha Já YouTuber 3, ve které je se mnou celkem rozsáhlý rozhovor. A také jsem začal, stejně jako spousta z vás, plnit výzvy od Jaromíra Jágra. Projekt je to známý jako Dáš to. No a v prosinci to šlo hodně rychle. Spoustě YouTuberům klesla sledovanost, prej se má dneska klikat na nějaký zvoneček u tlačítka odběr nebo tak něco. Natočil jsem pár vánočních videí. Jakože pár. Jakože 2. No a pak si vzal volno a s videama jsem táhnul do prd. A je to konec roku 2016. No a teď tu takhle před váma stojím. Je rok 2017 a já mám neskutečnou chuť tvořit A ty show líp než kdykoliv předtím. Jak jsem na začátku tohletoho videa zmiňoval, rok 2016 byl takovej hodně experimentální. Během loňského roku jsem nazbíral neskutečně moc zkušeností, zjistil jsem, že některé kroky jsou totálně na hovno, naopak jsem zjistil, že některé kroky jsou ještě víc na hovno, ale to všechno, co jsem zažil a co jsem vytvořil, jsou nějaký zkušenosti. A teď bude už jenom na mě tyhle ty zkušenosti nějakým způsobem zúročit. Každopádně na rok 2017 si beru takový 3 předsevzetí. Určitě bych si chtěl udržet nějaký nadhled a nějakou nadsázku. Protože tohle to byly zrovna 2 věci, které jsem v roce 2016 postupně ztrácel. No a ke konci roku jsem dokonce věci bral až moc vážně a řešil jsem naprostý kraviny. Druhá věc. Rozhodně bych se chtěl přepínat. Během roku 2016 se mi několikrát stalo, že jsem byl totálně přepracovaný. A tahle ta přepracovanost potom vedla k takzvanému syndromu vyhoření. Jo, a z takového stavu se sakra blbě dostává. No a třetí, poslední věc. Chtěl bych se po celý rok držet svého hesla Life needs to be a show. Protože náš život je až moc krátký na to, aby jsem ho proseděl někde doma na prdeli a pařil nějaký debilní videohry. Neříkám, že to špatně, miluju videohry, ale od života zkrátka očekávám něco víc. A čím zajímavější věci v životě zažiju, tím zajímavější bude i moje A ty show, protože můj život rovná se moje A ty show. Já vím, tyhle ty věci jste ode mě slyšeli už snad milionkrát. No a teď už se nabízí jenom jedna otázka. Podaří se mi tyhle ty věci v roce 2017 dodržet? To ukáže až čas. Mějte se a jo, moment. Ještě mě napadá, napište mi do komentářů, co nejzajímavějšího jste zažili vy v loňském roce. Jo, celkem mě to zajímá. Ale teď už se mějte, smějte a čau.